Zdravím všichni youtubery a vítejte u dalšího videa z Team Fortressu. A dneska jsem tady s Radkem. Dobrý den, dámy a pánové, tady je Radek. A nejdřív, že chceme omluvit Zdeňka, který je náš kámoš, který se nemohl dostavit. Ano, jinak bychom už byli, no, možná 4. Můj brácha se chce ještě možná napojit. Ještě dojde, ale tak asi už ne. No, to už mu teda tak vůbec nedovolím, tyjo, tam je spaj. Kde je spaj? Toto čem je spaj, tu? Ne? Ještě vám chceme poděkovat za minulé video, že to mělo, teďka to má nějak 300 na slednutí. Že jsme to fakt nečekali. No, já teda tyjo vůbec. Já jsem skákal celý den po pokoji potom. A to je jenom díky Radkovi. Napište mi to do komentářů, jestli je to jenom díky němu. Protože mě to tak aj přijde, že je to jenom díky němu. Já to prostě střílím potom a to vůbec... Dobře, tak hele. No, to nejde si rozbít, nebo já už nevím. Tak. Zničíte to? Ten vozík? A dneska to bude další díl s tím Fortressu, to už jste mohli vidět, dneska to bude proti těmto hnusným, ošklivým hajzlíkům, robotům. Čili hajzlíkům. Kteří si tu přede mnou prdli, to jim moc nedarujte dále, tak budíš. Ty jsi našel main kostu Plikrater. Rychle, rychle! Tam tě, Tome, nestěl jsem. Jo, dali jsme to, wave complete. Napíšeme do chatu, natáčíme, pozdravte. Nejsou tady, myslím si, že tě Češi. Jo, tak na to serem. Tam F4, jsem připraven, já si nic nemusím kupovat. Já jsem takový profik. Ještě si ho odpouknutí, když to asi nepovedí. Trošku se mi to laguje. Mě taky trošku. Mně se ti hrozně seká hlas, ale to asi video nebude slyšet, tak mi to nevadí. Ne, ty se mě vůbec nesekáš, tak to je dobrý. Jo, to je dobrý. Když to natáčel ty, tak by to bylo teda horší, to je jasný. Mě ruplo za kuka. Ty jsi zlomil páteř. To jsi zlomil páteř, no prr. Kurň, já jsem si rozbil páteř, jako neměl jsem, maminka měla pravdu, neměl jsem s náma skákat. You dead, motherfucker. Jděte, ne? Kdo tu ještě chybí? Ještě dva nejsou připraveni. Hele, pojď sem dolů, před to, jak ti vycházejí a... Počkej, stůj na místě, jo? Stůj na místě. You dead, motherfucker. Jdeme rock'n'roll. Já si jdu dát toho Pyra, abych mohl taky dělat rock'n'roll. Ne, já to udělám tu duhu. Dělej, a bo... už to začíná ta vlna. Kdo tady všechno bude? Tak to bude podle mě celkem těžké. Spirem mi teda moc nezabiju, že? Spirem to bude takové trošku na nic, ale tak co už. Mně se za Pyra daří. Já střílím duhu a rozdávám mír. Jenom pro nepřátelé. Je to tak zlý. Hele, naše hlavní píseň, že? To symboluje náš kanál. Jo. Pojďte, já vás tu zabiju, vy hajzlíci jedni. Vy jedni hajzlíci malí. Pekně, já tu docela drtím. Zabil jsem jich dva. Já jsem se zrovna na tebe díval. Tome, ty jsi nejlepší z týmu. A mi to vysvětlíš. Ne, skoro. Ne, počkej. Ne, já jsem jeden z nejhorších. Hele, není to tam ten obr, ne, není. Asi se mě to jen zdálo, ne, nestřílejte po mně, já to nechci. Tak to nechtěj. Počkej. Rock and roll. Ježiši, soldier. Wow, ty bogec, wow. Zabíte je někdo? Always.
Kurňa, tady všichni padají ty modří, nemají vůbec žádnou šanci, ti říkám, vůbec žádnou. Když tu jsem já, tak nemají šanci. Kdybych tu nebyl já, tak už si vás neto... Bum! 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 My dneska doufáme, že toto video, kdyby to mělo ještě víc hlédnutí než to minulé, tak to už bychom to byli šťastní lidi, že? Šťastní bez sebe. Kdybyste nás viděli ve škole. My jsme to říkali celé škole, že už že jsme měli 300 na slednutí. A to Že... za 16 hodin. V tom vám moc děkuji. Odfoukni! Jo, já jsem ho odfoukl, já jsem borec, já jsem teda borec. Zhebni, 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 zhebni. Říkali jsme to i Odlítá, 9. odlítá, zhebni. Ne, ty vole. Říkali jsme to i deváťákům, že všem. Jo. Poprosili jsme pana ředitele, aby jsme mohli použít náš megafon, čili rozhlas. A říct to všem. A víte, co nám na to řekl? Nikdy. Jejda, chvíli se tady mění toto. Yes. Team Fortress je tak super hra, zabijeme všechny ratatata, všechny tu hned zabijeme, nikdo nemá šanci, ne. Žil jsem já zpěvácky nadanej. Jo, úplně, úplně jako nějaká opera. Zabijíme roboty, zabijeme je do kuty, Do roboty. zahrabeme je do buchty. Už jsou mrtví, nemají šanci, střelíme je do kouliček. Ar, kvik, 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 kvik. Už jsou zcela mrtví. Už jenom leží a brkají na zemi. Párkrát si prdnou, to nám je jedno. A já končím tuto písničku, nebo se z toho lidi pokakají. Nebudu sprostej. Toto je teda díl, Tome. Toto je něco neuvěřitelného. Všechny tu zabijem. To je něco neuvěřitelného, jak říkal ten Horst. Toto je něco neuvěřitelného, je to Říct, že já se budu nerozumitelné. natáčet, To je něco pokusím se každý pátek a sobotu. Toto je výjimečně v pondělí. Pokusím se každý pátek a sobotu, ale samozřejmě to někdy nevyjde časově, takže nevím. A pokusím se každý pátek a sobotu. Čau, Tome. To není tak strašné. neuvěřitelného. Mě to znervózňuje. Já to střelím tam. You dead motherfucker. To je zajímavé, jak postřelil. Tak to. You dead motherfucker. Ježiš, proč ty lidi nejsou tak připravení, na co furt dělají? You Já dead si... motherfucker. Já nestí... Já se zapálím. Au, Já au. nestínu ani mrknout a už tam dávám F4, že jsem připraven. Hej, mohu ti to mě zabít? Nemůžu. Hej, tu už máš jenom půlku života. Dívej se, já se klidně zabiju sám. Tome! Zabolí. Já umřu. Ne. Tome, ty se dívej na mě. Tome, byl jsi vždycky můj kamarád. Moc mě toto mrzí. Život nemá bez tebe šanci. Taky umřu, kámo. Aha. Gana faka, Opila. ty Tomas dva, čau, jak se vede? Halloween, Na co si to tu hraješ? Na co si to tu hraješ, ty čau, jak bývám, se vede? this is Halloween, Co si this to tu is hraješ? boom. Pojďme Aně. Čau! Hele, ty nenatáčíš, tak buď ticha. Já. Já se na tebe poblíju. Tome, to jsi řekl mě, nemůžu tomu uvěřit. Ano, miláčku, bohužel musím tě opustit. Ty voge, já jsem se jich mega lekl. Ty voge, Ty se mě oni bojíš. mě zabili. Ne, ne. Jo, já jsem jich zabil 4, jsem už ten pořádnej Jo, heavy já jsem jáš. zabil skoro všechny. Pousatej heavy jouš, který má břuch, že byste tam vlezli
Vlezlo by se tam Co by se divino. tam mohlo vlézt? Nevím. Čtyři prasata, dvě krávy a osmkrát já, protože já jsem... Medic, já mám jeden život! Tak, dej. Já mám jeden život! Help me! Medic! Medic! Umřel. Bum, co tu děláš? Jdeme taková parta, tady jsou všichni červení, skoro nic tu nedělá, jenom všichni tu jsou u sebe. Ojo. Jako kdyby, víš co myslím. Jako kdyby chtěli na záchod. Ne, jako kdyby začíná to na S, jako poslední X, X. Jak? X. Tak to byl dobrý kill, more, že jo? Naval železo, skaute. Kurňa, peníze mám, já mám peníze. Prachy mám za to, mám. YouTube money. Ty voge, si tu po mě střílí, taky že mě zabili. Odletěl jsem jako fraška smělej. Letěl jsem jako šlupka banánu. Hele, nechte toho. Vůbec už to mám? Semka nejste zváni, jako. Kolik už to mám minut? Nevím. Že nejsou pozvaní, jakože tady odpalovat atomovku. Ne! Aj, wow, kurňa. Já se jdu konat, kolik je hodin. Začali jsme nějak... O, 2 hodiny a 14.02. Nějak 14.02. No, jedině začali 14.02, tak už natačíme 20 minut. Tak to asi už ukončíme. Takže, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte... Budeme mít ty videa dlouhé čtvrt hodiny. No. Že? Jsme se domluvili. Takže, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr. A Radku, rozluč se. Taky doufám, že se vám to video líbilo. Myslíte si, že překonáme ten minulý úspěch? Jste na slednutí? To uvidíme, jestli by se to nepovedlo, tak se o tom budeme snažit dál. A bylo mi potěšení tu bytovým videu a ještě tu budeme. Pokusíme se každé pátky a soboty tu bejt s ní natáčet. A jestli se vám to video, jestli se vám to zase líbilo, tak dejte like. Odběr, už máme jeden a čau. Takže já se s váma rozloučím. Čau.